Serai non ale vás už prodlačoval Himmler, ten, kde vás prodlačoval. Bolševický klub, já ti tam, já mám knížku, ty vole, jak ti tam, kde s vámi je bolševice. Jsi přečti, vole. No, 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 já mám na pozor. To ani nikdo mi se nečekl. Já už jsem chtěl. Ne, vole, vaše, vole. Ne, ale ty jsi to, vaše letná posraná, vole. Ty to dále, že bude se podali komunistický Číně za sraní. Prdky s tím, vole, co vy děláte, ty vole. No já jsem řekl, vy jste zapodaný za prdance, ty vole, kde máte ani stadion, ty vole. Máme, máme. A vy máme. A co máte vy, vole? Vy máte taky hodno? Máme čekat třetičky letos. No, ale třetičku vůbec si tady on, ale nemám, no. Ale mám patřit Číňanom, ty čuráku. Jako máme vy třetičkovi Číňanom? Ale co je třetičké? Mají to Číňan, ty vole. Třetičké mají to stadionu, no. Jako Číňani jsou mají to stadionu. No, a to co ty jde? Vy nejste mají to stadionu. Vy jste bolševičky odmluvutí, čuráku, bolševičky Číňi. Co kecáš, ale vy jste bolševičky. Vy jste se nechali prodat bolševiku, ty vole. Vy jste bolševický klub, od začátku, vole, co jste vznikli, vole. Jsi úplně, vole, tady, vole. Ty jsi byl bej a mi, vole, při 14 dní asi nevěděl, vole, kde patří stadion Třetinský, vole, jsi nevěděl, vole. Dej si se mnou hádal, vole. To je jako stojný, já jen dílný. Ani si nevěděl, že stadion patří Třetinskýmu, ty vole. Ty jsi furt vědět, že patří Spartě, hovno Spartě, Třetinský. A čo Machovi, ty vole? A co Machovi, vole? Jak patří Třetinský moc, jo? To samý jako to můžou prodat Číně, někdo může prodat Třetinský. Na zdraví. Ahoj. Číňanům, jo. Číňanům neprodáte. Ale my nás ty Spartěni dneska nemůžou nasadat. Venco! Ale v životě si se mnou nemůžu. Co mi napojíš, že slavy s tobou? Jo, já dneska půjde. Je to jedno, kdo to věří, ten titul. Jestli v Plze nebo to ne. Já mám rád věci. Roman, jestli mě natáčí, vole, už taky vole. Ne, on chytá signál. To já, to není. Jo, jak to tam je, jo. Abych mu pustit to, já hledám, kde můžu pustit ten tu Spartu. Ne. Spartu, abych mu pustit ten. To jde nikde, ne. U tebe na to kouká, ne. Někdo. Na Slavy. Ne, to nehledám. Sparta není vůbec nikde. Sparta není v televizi. Ale proč? Proč není Sparta v televizi? Tak je to. Protože bolševici nejsou u moci. Protože když by byli u moci, tak by byla Sparta v televizi. Není Sparta v televizi, protože o titul hraje. Protože hraje hovno. Mladá Boleslav, ve Slávku, Zonavu. Tam je Pepi u toho času. Jediné, sám. A proč to není tady teda? Protože nemá utunek.